No, já musím říct, že já jsem herečka a my herci moc necvičíme. My se řídíme tou slavnou větou Jirky Podeta, text se učí jenom zbabělci a zkouší jenom netalentovaní. A proto jsme to taky nikdy nikam nedotáhli. Tak já všem přeju, aby cvičili. A nám, kteří neumíme číst noty a bohužel už nám asi v životě k ničemu nepomůžou, přeji, aby nás poznášela ta muzika, protože i když jsem tu seděla tu malou chviličku a byly to jenom etýdy, jak říkal Marek, tak i tak jsem se povznesla kousek nad zem a to je na té hudbě to krásné, že se vznášíme nad zem. Tak přeji, aby nám, kteří nemůžeme hrát, dala to vznášení a těm, kteří se něco mohou naučit, aby jim byla k užitku. Já bych si moc přál, aby toto dílo mělo co největší úspěch, aby se rozšířilo do všech škol na celém světě. A to bych taky přál. Takže? Tak já nejsem kmotrem, já bych, tak jak Táňa poděkovala všem, tak já bych poděkoval i sám za sebe. Děkuju moc mistru Sukovi, děkuju paní Hraběnce, Táně Fischerové, mojí Táně, všem mladým fantastickým housistům, všem, kteří nám pomohli, a to nejen finančně, ale jakýmkoliv jiným způsobem, ať už to bylo nějakou částkou, tak v neposlední řadě podporou, dobrým slovem, které, věřte mi, že byly chvíle, kdy toho bylo opravdu zapotřebí, protože ten projekt, byly chvíle, kdy jsem měl pocit, že to nezvládneme, to je na tomto krásné, a v těch momentech, když vám někdo zavolá a řekne, no prostě, my se na to těšíme, my to čekáme, my jsme to slyšeli, tak vám to dodá sílu a za to asi děkuju strašně moc. Já děkuju Ondřejovi, je to velké dílo. Děkuju všem, že jste z toho zhostil. A etída se nazývá Lesnický rej. A k tomu pak tady dojde opatro níž, kde budeme pokračovat s malým pohoštěním, ale až po etídě. Dáme se etídu. A hlavně budeme se etídu a pak půjdeme do vrchu. Pani Radinko, my máme skleničku, oni mají zážitek. Tři zážitek. My si dáme zatím skleničku a pak půjdeme do vrchu. Takže číslo 30, Lesnický rej.